Tyhle, to je zvuk, kurňa. Já pamatuju. Neříkám, leze na mě ten Němec, tyva. Ne, vybral. To je jenom, jak se mi teďka blokujou ty kola, jak jsem dělal ten nový profil. No. A bacha tady. Já jsem viděl. Ty moje kulatý zrcátka, ale... Znám se. No ale musím si to tady dost najíždět, ty, jinak bych to asi nevybral. Jo no. Jo jo. Ty zkus řadit jenom na trojku. Aha. Ne. Tady je třeba nejlepší dvojka. Juj, logo. Klouže to na těch nezahřátých pneů. To ještě ne, já mám na 65, jo. Já ke konci kola mám nějak kolem 75. Bacha, brzda. Kurec, palec. Dobré. Já vím.